Čau, já jsem Dom a tohle je další Knowledge, tentokrát oznaj cestu si. Stussy je americká značka oblečení založena roku 1980 Johnem Stussym v Kalifornii. Značka byla původně vymyšlena pro oblečení a tak celkově apparel pro surf, ale později pronikla do streetwearu a hiphopu. Sean začal používat svůj podpis svého příjmení jako takové logo na svoje ručně vyráběné surfy a později se to stal taky signature této značky. Později začal toto logo i tisknout na trika, která prodával přímo na pláži Laguna Beach ze svého auta. Tisknout na trička začal možná i díky tomu, protože jeho rodiče měli firmu na tisk. To k tomu určitě pomohlo. Jak se tisknou trička, jak se zachází se strojem a tak ho učil už v jeho 11 letech. V roce 84 se poznal s Frankem Sinatrou juniorem, kterého poznal, když byl na dovolené lyžovat. A ano, je to ten Sinatra, je to příbuzný toho zpěváka. A tak začali prodávat Stussy oficiálně jako značku nebo apparel. V roce 1988 značka expandovala do Evropy, co zvýšilo její popularitu nejen v Americe, ale po celém světě. Později tohoto roku si otevřeli svůj první obchod, kterému říkali butik v newyorském Sohu. A začátkem 90. let Stussy otevřelo dalších x obchodů po celém světě. Takže dnes má Stussy obchody v New Yorku, Los Angeles, Seattleu, Vancouveru, Tajvanu, Singapuru, Tokiu a tak dál. Plus se tato značka teda prodává u retailerů po celém světě, jak u těch streetwearových, tak i u těch trošku víc high fashion. Jejich popularitu v 90. letech potvrzují i jejich tržby. V 91. roce utržili 17 milionů a v roce 92 dokonce 20 milionů dolarů za rok. Což na značku, která původně prodávala tisknutá trika na pláži, není vůbec špatný, uznejte. V roce 96 Stussy změnilo výkonného ředitele a Sinatra skoupil zbytek možných podílů, takže vlastně značku dneska řídí Sinatrova rodina. Během svých let si tato značka vytvořila pověst klasického kalifornského stylu, ať už jejich nápisama, reklamama anebo designama. To, jak se takhle populární značka stala ze značky, která vyráběla původně věci na surf, vlastně nikdo neví, ale prošla si prostě hiphopem, klasickým streetwarem a dokonce trošku zasahovala i do punku. Teď se pojďme společně kouknout na pár zajímavých faktů o této značce. Rodiče Seana, krom toho, že měli teda firmu na tisk, byli umělci. Jeho matka byla sochařka, jeho otec byl malíř, takže to mělo určitě dopad na jeho kreativní činnost a to, že vlastně začal používat svůj podpis jako logo značky, má na to taky dopad. Hiroshi Fujirawa si díky Stussy založil svoji první značku s názvem Good Enough a netajil se tím, že Stussy pro něj byla velká inspirace. Při otevírání prvního storu v Sohu v New Yorku se do procesu zapojil i James Jebbia, majitel značky Supreme. Jejich známý design number 4 je rip-offem parfému od Chanelu číslo 5. Prej kvůli tomu byl nějaký menší spor, ale nějak to nedopadlo. První nejvyhypovanější věcí od této značky byl prý S baseball cap, takže čepice s S-kama Supreme nebyl první, zjevně. Značka Stussy také prý inspirovala Russella Simmonse, aby založil značku Fat Firm, která byla v 90. letech poměrně úspěšná v hip-hopové kultuře. V roce 92 se v LA otevřel Stussy Union Store, který měl na svědomí Eddie Cruz, ale později se rozdělil na dva samostatné obchody. V roce 96 se Sean trochu oddálil od své značky, přenechal to týmu prý, aby se mohl věnovat svoji rodině a na plné čáře se vrátil až v roce 2008. Prvním evropským distributorem této značky byl Luco Benigni, který je majitelem a zakladatelem Slam Jamu. Značka má dnes nespočetně kolaborací, ale tou první byla se značkou Casio na modelu G-Shock. Známý americký herec a můj oblíbenec Christopher Walken si jednou objednal 70 stejných černých kalhot od této značky. Asi se mu prověřila pohodlnost. Na závěr bych rád řekl, že tahle značka vlastně ani nebyla určená do žádného stylu. Určitě se neřiďte tím, že to nudá, že to má každý obchod nebo že to má každý. Prostě tahle značka má svoji historii a já si ji cením. Tak, to bylo všechno. Čus.